Letošní noc kostelů je minulostí. V pátek 9. června zavítali do katedrál, kostelů, chrámů, kaplí a dalších církevních objektů tisíce lidí. V litoměřické diecézi se noc kostelů konala po 8. Pro veřejnost bylo otevřeno celkem 199 církevních objektů, z toho 149 římskokatolických. V necelé polovině ze 200 otevřených církevních objektů bylo k sobotnímu dopoledni zaznamenáno více než 18 000 návštěvnických vstupů. Do ekumenického projektu noc kostelů se na území diecéze litoměřické, tedy území Ústeckého a Libereckého kraje, částečně Královéhradeckého a Středočeského kraje a okraju Karlovarského letos zapojilo celkem 12 církví. Kromě církve římskokatolické to byly dále církev československá husická, českobratrská církev evangelická, církev bratrská, jednota bratrská, pravoslavná církev, apoštolská církev, církev křesťanská společenství, starokatolická církev, bratrská jednota baptistů, evangelická církev metodistická a církev adventistů 7. dne. Přímo v Litoměřicích mohli lidé kromě prohlídek kostelů absolvovat také řadu zajímavých doprovodných programů, ať již šlo o koncerty, přednášky, výstavy nebo duchovní rozjímání. Kostel všech svatých nabídl mši svatou s hudbou litoměřické scholy, interview s ministrantem, koncert litoměřických sborů, varhaní hudbu, modlitby i poezii. U příležitosti hasičských slavností se v katedrále svatého Štěpána konala již tradiční floriánská mše, jejímž hlavním celebrantem byl probošť litoměřické katedrální kapituly prelát Jiří Hladík. V kostele svaté Ludmily byla připravena třeba výtvarná dílnička pro děti, divadélko nebo hudba v podání violončelového kvarteta litoměřické základní umělecké školy. V osvěceném kostele zvěstování Panny Marie mohli zájemci navštívit probíhající výstavu Naděje a jistoty sochaře Jiřího Kačera. Sám autor příchozí provedl komentovanou prohlídkou. Bohatý program měli ovšem nachystány také evangelické církve se sídlem v Litoměřicích i další církevní organizace a prohlédnout si lidé mohli rovněž barokní kostel svatého Václava, který má v užívání pravoslavná církev. Z církevních stánků v litoměřické diecézi hlásí organizátoři vynikající poklidnou atmosféru noci kostelů a z většiny míst až překvapivě vysokou účast veřejnosti. Všem, kteří se na noci kostelů 2017 v jakékoliv podobě podíleli, patří veliký dík.